zpráva od velení hvězdné flotily. Přísně tajné. Hvězdné datum 48315. Federační loď USS Voyager pod velením kapitána Catherine Janeway zmizela při své misi v oblasti Badlands, velmi neklidné části vesmíru s velkým počtem plazmových bouří. Po 6 měsících pátrání byla loď prohlášena za zničenou a následně bylo upuštěno od dalšího hledání. Hvězdné datum 51462. Pomocí mimozemské přenosové soustavy byla posádka lodi USS Voyager schopna kontaktovat velitelství hvězdné flotily a oznámit jim svoji polohu v kvadrantu Delta, kam byla loď svévolně přenesena cizí bytostí. Cesta zpět k Zemi jí bude trvat nejméně 70 let. Svůj předpokládaný kurz směrem zpět k Zemi posílají v zašifrovaných souborech. Během střetu s mimozemskou rasou Hyrogenů je přenosová soustava zničena a tím i možnost dalšího kontaktu mezi Voyagerem a hvězdnou flotilou. Hvězdná flotila však připravila plán, jak podpořit osamocený Voyager v Delta kvadrantu. Právě dnes vysílá pomocí nestabilní barmanské červí díry do Delta kvadrantu 3 hvězdné lodi. USS Prometheus. USS Defiant. USS Equinox. Které mají loď USS Voyager najít a doprovodit ji bezpečně do prostoru Federace. Nekonečný vesmír. Toto jsou cesty hvězdných lodí Prometheus, Defiant a Equinox, jenž se pouští za poznáním tajemných nových světů, za hledáním nových forem života a nových civilizací. Odvážně se pouští tam, kam se dosud ještě nikdo nevydal. Konec přenosu.